Prodlužovací kabely, nazývané prodlužovačky, máme všude kolem nás. Jestli náš klip sledujete doma, ve škole nebo v práci, rozhlédněte se a určitě alespoň jednu prodlužovačku zahlédnete. S předvánočním obdobím zdobíme své domovy různými světelnými dekoracemi a kolikrát se stane, že prodlužovací kabel skřípneme do okna nebo dveří. To, že skřípnutá prodlužovačka může být příčinou požáru, nám vysvětlí expertní vyšetřovatel Ondřej Sanža Šafránek z Technického ústavu požární ochrany. Vítejte u dalšího preventivního klipu Hasičského záchranného sboru Středočeského kraje z cyklu Očmu. Například tahle ta prodlužovačka je přímo z požáru, z domovního požáru, z dětského pokoje, kde byla za postelí, napájela vlastně nějakou lampičku, která byla u té postele. A ta prodlužovačka vedla za postelí a kousek té prodlužovačky vedl i pod postel v rohu. A dlouhodobě tam ta prodlužovačka byla skřípnutá nebo stlačená jakoby tou postelí. K čemu tam potom dochází? Dojde tam k tomu, že díky tomu tlaku se ty vodiče, v kterých jsou jednotlivé elektrické potenciály, se přiblíží k sobě natolik, že mezi nimi začne procházet takzvaný svodový proud, začne se tam vytvářet teplo a to místo se začne zahřívat. To může trvat měsíce, týdny, měsíce nebo i roky, záleží na té síle, jakou je to zmáčklé. Když se to místo začne zahřívat, dochází k uhelnatění té izolace. Je to tahle ta izolace těch jednotlivých vodičů. Až jednoho dne se stane, že dojde ke zkratu, k přímému zkratu. A na tenhle ten elektrický oblouk jsou konstruované jističe domovní, který ihned zareaguje a vypne celý ten obvod. Ale v tom místě zahřátém už to může stačit k tomu, aby ta tepelná energie toho elektrického oblouku zapálila tu postel, ten koberec, ty okolní hořlavé materiály. Pokud ta prodlužovačka je viditelně zdeformovaná zvenku, tak mohlo dojít už k porušení, k velkému porušení těch vnitřních izolací, těch bužírek a je lepší tu prodlužovačku vyměnit. I v naší domácnosti byla jedna poškozená prodlužovačka a proto, abych předešel požáru, jsem ji raději odnesl do kontejneru na vysloužilá elektrozařízení. Sdílejme prevenci společně. Přejeme vám klidné Vánoce a celý následující rok bez požáru. Váš videotým Očmu.